tohle je extrémní vězení z lávy a bedroku. A já se odsud potřebuju nějak dostat lidi, co mám pro boha dělat? No, začnu asi tak, že vykopu tyhle bloky, to je jediný, co můžu vykopat. Co můžu počkat? Můžu to nějak otevřít? O, už ji vidím. OK, máme tady dřevo a jiný typ dřeva. I když já můžu udělat crafting table a v tom crafting table můžu udělat loď. Paráda, jdem ven, tohle ale nemůžu přeskočit. Jak se mám dostat na druhou stranu? Co tady dělá slepice? I když já můžu vzít loď, a co kdybych přemístil tu slepici? Kdybych tu fancy dal třeba sem a zavěsil tam tu slípku? Slepičko, běž nad lávu. Jestli se nepletu, tak já bych na ní mohl posunout tu loď a pak se z té lodi odrazit dál. To půjde! A teď se rozběhnu a skáču! Jak se mám dostat nahoru? Tady jsou žebříky, to mi určitě nebude stačit. Co je v čestce? Já můžu to sklo upéct a můžu z toho udělat skleněný desky, tím získám strašně moc bloků. Udělám si skleněný desky, nice, a teď se vystavím nahoru. Hop! Boom!